Takže ahoj! Vítejte u dalšího videa, teď nevím kolikátýho, No, nevím. s Klárkou. A s Kaťou? A dneska budeme dělat takovou neobvyklou challenge, nevím, jestli už to někdo měl. A bude to o tom, že prostě budeme jíst jabko. Budeme jíst jabko, ale bez pomocí rukou, prostě že nám, koukejte, prostě že takhle to přivážeme provázkem, tady za ten stonek. To má jabko. No co? Prostě to takhle přivážeme a ten jeden to bude takhle držet a prostě... A budeme to jíst jenom předníma zubama. Ten druhý takhle bude žrát. A jenom předníma zubama. Jo, pravidla jakoby jsou, že prostě když se dotkneš rukou, tak končíš. A nesmíš jíst prostě stoličkama, jenom prostě tady dělat. Jo, a akorát teda nevím, jak dlouho to bude trvat, takže když to bude trvat nějak třeba moc dlouho. Prostě se třeba kousnem 6krát. Víš co? Ne. Musíme dát určitý limit, takže třeba jedno jabko se musí sníst za 3 minuty, to je docela dlouho, ne? Za 3 minuty, fajn. 3 minuty to ani nesním, že jo? Tak počkej, tak až bude 13 nebo 14. No tak počkej, že... Nůžky? Právě 15-12. Právě 15-12, takže bude 15-13 začnem. Já si to tady takhle to, a bude to... Já jen první. To mám si celý, jo? Jo. To nesním. Ne, ježiš, jak jako, prostě kolik toho stihneš. Prostě za ty 3 minuty. Jo. To bude takhle točit, počkej, až bude 15-12. 15-13 až bude, ne? Jo. Takže 15-13, víte, v kolik přesně točíme tohle video. Jo. Teď. Kecáš. Ne, tak dobře, můžete se dotknout jakoby pusy, ale jabka se nesmíte dotknout, jabka se musíte prostě dotknout jenom zubama nebo pusou. To mnoho dělou. Je furt ještě 13. Dělej. Nevím. Já ti nehejbu, jo? Fakt nemám jenom prostě tak ty jedný míře. No. Dělej. Ne. To dělej. Je to docela hodně složitý. Je 14, bude ještě 2 minuty, holčičko. Ne, malá holčičko. Tak ale kousej, teď máš... To nejde! Taky jenom jeden ten. Dělej. Wow, Klárka to kousla! Ještě 2 minuty furt. Dělej. Kousni. Minuta. Ještě minutu máš, holčičku. Musím si to nakousla. Dobře, ještě furt 5 minut, tak dělej. No. Ne, to se nemůžeš. Ne, tak to nedám. Přesně vás konec. Jo, takže Klárka toho si dá tolik. Tak půlku určitě, no tak půlku, 3/4. Tak fajn, teď já. Když to uděláme.
Fuj, tahle. Já jsem to jedla, ale i zadníma zubama. Ale to je poprvé, že jsem se kousla pěkně hodně. To jo, no. Takže, jo, jinak se vám omlouvám, že jsme netočili teď hodně dlouho video. My jsme měli dlouho školu, ale nestíhali jsme to. A já teď mám jakoby v pondělí, teda doteď jsem měla v pondělí a ve středu tanečky, trénink. Takže, A já mám ve středu plně, takže jsme to nějak v nestíhali. pondělí, v úterý a ve středu mám plně. Ale teď Ale dneska nejdu. Tak. Až bude 17. Fajn, v 17 začneme. Teď. Teď. Ty to vejš trochu. Já nechci ten provázek. To nedáš. To nebo To nejde. No dej to sem takhle, jakoby, jo? A my to bylo prostě tak, no. Nejde! Co to dělá? Yes, daj! Ty rušky se s tím nebezpečná. To nejde. Nešup. Máš jenom to? 3 minuty. To nejde. Kosti! Zkusme do toho provázku. No dělej, musíš to jíst, já jsem to taky snědla už úplně naposled. No už nes. No toč se, jablíčko, toč. Ty jsi mě taky zatočila. O! Tohle? Já ty si máš máchat. Jak si můžu máchat? 2 minuty. No tak to už jsi měla víc než já. Už bolí ruka. Děláš srandu, to jsi celý ještě. No. Si děláš srandu. Už končím, ne? Ještě minuta. Ten provázek. No co ten provázek, co se to jako době zadal zrák? Tak je hostřím, no. Hele ne, dělej, už máš 1 minutu. A prostě ještě jedno video. No to stěla úplně celý! No tak to už to máš, jo. Takže takhle to vidíte, tak takhle to dopadla Péťa. Takhle dopadla Klárka. Trochu rozdíl, no. Jako víte, jak se to blbě jí? Blbě se to jí. Takže jo, jako. A jak si chceš, tak si ho doješ, no. Ne, dobrý. Já nechci. Ne? Ne, už to je blbě. Tak jo, takže tohle je asi pro tohle video všechno. Můžete si určitě tuhle challenge zkusit doma. Nejde to. Je to Nejde blbě. to. Nejde to. A nezapomeň se na střednout provázek tady, že jo? U ty šťopky. Jo, protože pak jako dopadnete jak já, že jo. Takže... Tak. Čau, Čau.